Už po druhé v tomto roce bylo kulturní centrum Česká Třebová uzavřeno. Na nástěnkách v podstatě prázdno, nebo plakáty s neplatnými termíny konání jednotlivých akcí. Opuštěný sál zející prázdnotou, to všechno vyvolala protikovidová opatření. Ta postihla nejen letošní sezónu, ale ovlivní i tu budoucí. Vzhledem k situaci, která nastala, jsme se rozhodli, že nevyhlásíme jarní předplatné, tedy rok 2021, jelikož potřebujeme, aby se dochodilo předplatné jaro 2020 a podzim 2020. V mezičase se kulturní centrum rozhodlo, že opět obnoví online promítání v minulosti odehraných představení z dílny divadelního souboru Hýbl nebo programu, který připravil Dům dětí a mládeže Kamarád. Nechybí ani starší koncerty velkého swingového orchestru a naděje, že se diváci přece jen vrátí a zaplní prázdné sedačky, které si mnozí zarezervovali v rámci předplatného. V tuto chvíli neuvažujeme o vrácení peněz, jelikož věříme, že na jaře všechna představení, která ještě chybí, tedy jaro 2020, podzim 2020, odchodíme. Kdo věřil, že se uskuteční a těšil se na tradiční setkání při příležitosti rozsvěcení vánočního stromečku na Starém náměstí, ten bude do jisté míry zklamán. Situace je v současné době taková, že by tuto akci bylo v podstatě nemožné uspořádat tak, jak bývá zvykem. Padlo jasné rozhodnutí i s ohledem na to, že nevíme, co se bude dít a nechceme vystavit lidi riziku většímu, než je potřeba. Že strom se první adventní neděli rozsvítí, ovšem bez toho, že bychom lidi zvali na náměstí, bez toho, že bychom připravili nějaký kulturní program. O pořádání či spíše nepořádání adventních trhů v Nádražní ulici zatím rozhodnuto nebylo. I když je třeba si přiznat, že též nad konáním této události se vznášejí otazníky. Pokud by se vládní opatření měly protáhnout do prosince a nejisto, jestli do konce prosince nebo do půlky prosince nebo na začátek prosince, tak veřejnost budeme informovat někdy počátkem prosince o tom, jestli adventní trhy proběhnou, anebo bohužel ne. Všem příznivcům kultury nebo společenských akcí nezbývá než doufat, že koronavirová krize nebude trvat na věky.